Ve volném čase se každý z nás věnuje něčemu jinému. Někdo miluje sport, někdo zase chodí na kulturu. A my se teď podíváme za partou lidí, která se věnuje Fire Show. Skupina mladých lidí sdružená pod hlavičkou neziskové organizace Lysina Lenina se fenoménu Fire Show začala věnovat před 11 lety. My jsme jezdívali na takové víkendovky s dětskama a byla tam Daniela Šimková a ona s tím jakoby dělala, tak nás tomu přivedla. Já jsem se s Fire Show poprvé setkala na divadelní dílně, kde nás jeden lektor, základní lektor toho celého týdne, učil třeba chůzi na chudách, tak mě se zalíbila tyč. Ohnivé tance mají prapůvod v dávných civilizacích. Provozovali je například Aztékové, Indové, Polynézané či Maorové. Tancem s jedním ze čtyř základních živlů vyjadřovali lidé především svou fascinaci ohněm. Na jednom festivalu jsem to viděl, tak mě to zaujalo. Tam jim to zrovna nějak vybuchlo a začalo celý hořet. Tak prostě mě to zaujalo, ten oheň, že to je opravdu nebezpečné, tak jsem si říkal, že to musím zkusit. Na popularitě získala ohnivá vystoupení v 90. letech minulého století. Pro zvládnutí specifického umění je nutné dokonale kontrolovat své pohyby. Na vyšší úroveň pak motání s doslova žhavými rekvizitami posouvá tanec. Ten taneční pohyb v tom je určitě znatelný a když točím styčí, tak ty pojky jsou takový, jsou dvě a každá může být jinde. Ta tyč je pořád spojená, takže když přidám já svůj pohyb, tak je to efektivnější. Takový člověk, který je spíš tanečně nadaný, tak mu to určitě půjde líp, že bude lepší dělat takový sestavy a ono někdy je to lepší, že člověk má takový k tomu dobrý pohyb. Vystoupení s ohněm má mnoho podob. Je třeba rekvizit speciálně vyrobených pro Fire Show. Dnes se nejvíce užívá kevlar. Já motám s pojkama, pak máme provazy, ještě kolegyně jedna motá s lanem, jakože se švihadlem přímo, že a i přesto skáče a my přesto skáčeme. Já jsem se setkala ještě s vějíři, to je vlastně úplně klasický vějíř, na jehož koncích je několik zapálených ohňů a styčí, která má na každé straně 4 konce, takže takový vidle. A ta je teda už hodně těžká, takže se s ní ty prvky dělají daleko pomaleji. Hodně se využívá třeba právě práce s tělem, že se člověk různě ohýbá, ta tyč po něm klouže přes krk, kolem krku a je to pro mě třeba už náročný nástroj. Evropští tanečníci s ohněm, stejně jako ti naši, preferují jako hořlavinu lampový olej. Američtí naopak čistý benzín. Během vystoupení je nutné dodržovat bezpečnost, mít v dosahu mokré hadry pro rychlé uhašení ohně. Tak občas se stane, že člověk občas nějaký plamínek chytne, ale to jako se uhasí, to není nic, jakoby, že bychom zhořeli celý. Fire Show je vystoupení v choreografii. Ta tradiční často obsahuje polynéské kostýmy a jiné kulturní prvky. Moderní pojetí má většinou černý kostým. Důležitou součástí je hudba. Většinou máme takový techno, různý remixy, takový spíš, co jsou jakoby rychlejší, aby se nám to do toho líp točilo. Jsme začali na takové tvrdší muzice, třeba Linkin Park, a aby to fakt mělo ty beaty a tak, takže to jsme prostě valili a teďka, když už umíme víc triků a tak, tak jdeme pomalejác a ono je tam takový hezčí. V Lysině Lenině dělají Fire Show pro radost a zábavu. Za sebou mají i přesto řadu vystoupení. V loňském roce zahájili spolubál. Pravidelně své umění předvádí při festivalu Sbírka motýlů nebo v rámci slavností Nova Civitas v Novém Městě na Moravě.